kdybyste chtěli dát třeba trička nebo nášivky zemědělské družstva, když vyznáme na hru, tak my žádný nemáme. No tak, je tak jako, že chybí mi tady Anety prsa, jako abych řekl pravdu. Aneta, kde je Aneta? Kde je Aneta? Aneta by měla jít sem? Ano. Další písnička se jmenuje Černá vrána. Je to od civilní obrany. Nechtěj mít ty za soukrem uletěj černou bránou naši zůstává. Aspoň jednou zapomenout na ty keci musím já. Jeden den já řeknu všem, že já jsem ten, kdo teďka tady umírá. To jsou perfektní